Ale. Pardon. Vy jste tuším připraveni na seriózní tenisový zápas. A vy snad ne? Ale ano. Treba si to užít, když je to darček od manžela. Je to od něho milé, že nám vytvára takovou příležitost, jako být sami. Mal by som sa mu opäť veľmi pekne poďakovať. A teraz mám pre teba iné úlohy. Mám sa nechať poraziť. A ty si vážne chcel hrať tenis? Lebo ja ani náhodou. Čakám ťa v tej istej izbe ako minulá. Stále se mi to zdá být neuvěřitelné. Co? Že tu ležím v jedné posteli s frau Klausovou. Velmi rychle si se vypracoval, to je pravda. Ani jsem v to nedoufal. Veď jsi šikovný. Stále nedost. A co by si ještě chcel? Moc. Aspoň takovou, jako má Walter. Já ti garantujem, že keď ostaneš v této posteli, dosiahneš toho viac než on.